Dindom Covering. Že já vás opět vítám, tentokrát tady kdeže, lavenčku pod troskami. A určitě je důležitý říct, jako jestli na začátek, že v tomhle videu vlastně jdu tady od známých, jsem tady byl známý, jsem z pochopitelných důvodů nemohl natáčet, protože víte, co jsem na vesnici, ty lidi jsou strašně hodní, tady strašně srdeční, ale jsou trošku v něčem buraní, jo. Nejsou jako my z města, že přijdeme s telefonem, točíme, bavíme se, to není jak třeba s kamerem cahou, nebo to rozhodně ne, jo. Ale je to s nimi jako stejná zábava, byly by to sranda videa, ale oni by to ty kluci nechtěli, v tom jsou stejný kluci jako já a mnohem radši, jo. Vemte si, že já se prostě chovám na 20, ale je mi 55 let, že jo. Jak všichni moji fanoušci velice dobře víte. Jo, taková připomínka. Jinak já se bavím běžně, že jo, s 25-letýma klukama, spím s 25-letýma holkama, že jo, to je běžná věc. Takže Čentána, jestli se ti tohle video líbilo, dej odběr a dej koment, pičo.